No ona asi půjde. Až ke zeru. Myslíš, že máš tady je? Já nevím, je to jí značka, že se můžou přijít ždět krávy. Já nevím. Zablikala. Je to asi jedno, jestli si blikáš zkusím. Nebo ne. No jo, když ona jde zrovna tam. Zotrpná ní. Jako, a já třeba... Co? Já bych to zkusila, ale abych neviděl, jestli ona se neotočila, nezabila nás, víš? Endrusa. Já nemám jak, jako. Ne, jako přednost je jasný, tam půjde, ona půjde tam. Jo, to se... Make a short point. Já jsem pase ještě. Help. Už jí ufotěj. Hele, usmívej se, budeš na fotkách. To je vedoucí kolony. My jenom dva. Chcete si dát test? Pojedem tam nebo rovně? No my jedem tam, uvidíme kam půjde kráva. Taky odbočuje. Ne! Já na to prdě jedu rovně. A teď nemůže být rovně. Já vím, no. To je drsná. Počkej, tady bychom mohla vzít. Tady vezmu. Zkusil předjet, ale nějak prosím tě, ať... Teď se nerozběhne, no. Dobrý. To jsme zvládli tentokrát. Obávám, že jako úplně nemůžeme jít, jet dál. Kráva má absolutní přednost a na všechno má čas taky. Jo. On ji tahne za ocas, dívej. A jděna. Trousí. Všichni se podívají, že? Ano. To už nevychází. Tak a tamhle to strašně zvládá.